Dobrze, sam mieście! Dobrze, jajo! Ježišmaria, co mu to... Ticho. Thank you.
Martini, non sai, è un'altra cosa. Se vanno a fare, non si può fare.
Pojďme,
si ten strejda nevzal. Právě říkal, že si tam tak Oh,
tak. Se non era
Jako mě to nevadí, jo. Proč? Až to skončí. To skončí dál. Hele, já se tam postal, já nevím, tady. Ale jo, těžší, to si chci letě právě, když jsme třeba odpočí letí, jak oni lidi. Když to bylo... Dobře, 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 d
sebírá. To není dobré, ale... Dostal, jo. No, to trvalo. Oli prolezl branku. Komu jsme hráli? My.
proti té. Proti Barce. Proti malé Barce. My jsme hráli proti malé Barce. A my jsme to vyhráli. Tohle úplně easy. Já jenom takhle běžím. Dám minerálu a je to v bráně. Hele, koukej, tati, podvržte je to. Já prostě na minulém zápase prostě tak a ty rána a ten velký brankář prostě a dál a dál gol se a potom jsme vyhráli 30 minut. Ne, oni nám taky dali. Thank you.
Ondra bude oběd. Bude oběd? Opatrujte. Čau. Ano, yeah.
Čau, Nelinko. Ale držu, ať nespadne z těch schodů, Lukáš. Lukáši. Víte, nepoj na hlavu. To je moc. Dopředu, pojďme dopředu.
čo? Tati! Nelinko, tam a nechod, dokola, dokola ty, tu spadni, dokola. Tama, ano, tama. Jo, tama. A pojď za mnou, pozor, nespadne. Pojď za mnou. Love you.